Než teda přejdeme ke konkrétní té mzdové agendě, tak jak se to všechno dělá v tom účetním programu, tak nejprve bych chtěla nastínit takové základy, co se týče vlastně té mzdové agendy jakoby komplexně. Jo? Abyste věděli, jaké vlastně ty postupy nebo co všechno, když se rozhodne firma stát se zaměstnavatelem a než vlastně začne zaměstnávat svého prvního zaměstnance, tak jaké všechny úkony legislativní je potřeba provést. Jo? A pak si teda ukážeme dnešní cvičení, jak zaevidovat zaměstnance do programu Money, čili to bude taková náplň toho našeho dnešního cvičení. Já jsem si tady teda rozklikla slide, který pojednává o tiskových sestavách, jo? Ale na ty tiskové sestavy se potom podíváme až později, některé další cvičení. Nicméně já tady na tomto slajdu mám rozdělené ty úkony do takových jednotlivých částí. Jo? Čili první část je přijetí zaměstnance, pak vlastně měsíčně zúčtováváme mzdy, potom ročně něco musíme provádět v rámci těch zaměstnaneckých poměrů nebo v rámci toho našeho zaměstnávání a potom poslední úkony je potřeba provádět při propuštění zaměstnance. Takže takhle si to jakoby rozdělíme na ty jednotlivé části a zatím se nebudeme dívat na žádné tiskové sestavy, ale spíš co je jakoby potřeba, když se firma rozhodne stát se zaměstnavatelem, čili než zaměstná svého prvního pracovníka. Tak, první takovou zásadní věcí je, že se musí přihlásit na finanční úřad jako plátce daně ze závislé činnosti a jako plátce, případně plátce srážkové daně. Jo, srážková daně, nebo jaký je rozdíl mezi srážkovou daní a daní ze závislé činnosti, byste měli vědět. Nicméně srážková daň se uplatňuje v okamžiku, kdy většinou zaměstnáváte nějaké dohodáře, čili třeba nějaké brigádníky, a zaměstnanec vám nepodepíše prohlášení. Jo, prohlášení k dani, to je takový, nebo býval to růžový papír, už není růžový, už je normálně bílý. A zaměstnanec v něm potvrzuje, že jste jeho jediným, nebo v tom daném měsíci jste jeho jediným zaměstnavatelem a můžete mu jako zaměstnavatel uplatnit slevu na dani na poplatníka. Od roku 2021 nám ta sleva vzrostla na 2320 korun měsíčně a takové prohlášení může ten zaměstnanec podepsat jenom u jednoho zaměstnavatele. Jo? Takže když by třeba měl v tom daném měsíci dva, tak jenom u jednoho to může podepsat a tento zaměstnavatel mu pak tu slevu na dani uplatňuje. Takže se musíte přihlásit k těmto dvou daním, případně jenom třeba k té jedné dani, ale zase já, když vedu mzdovou agendu, nebo když prostě firma, které vedu účetnictví, chce zaměstnat, tak já vždycky říkám, přihlaste se k oběma daním, protože je to vlastně na... No, je to zkrátka jedna přihláška a nikdy nevíte, jo, většinou ti brigádníci se také zaměstnávají, jo, někdy můžeme potřebovat, takže ať to máme sfouknuté jakoby při jednom. Dále se musíte přihlásit, musíte podat jakoby přihlášku zaměstnavatele na správě sociálního zabezpečení. Jo, je to takový zvláštní formulář, pak si ty formuláře ukážeme v jednom cvičení, kdy vlastně vy říkáte, že opravdu budete zaměstnávat a dostanete přidělený variabilní symbol od té sociálky, který potom musíte používat na všech dokumentech, případně prostě těch různých tiskových sestavách, které je potřeba té sociálce odevzdávat a vlastně ta sociálka potom vás jakoby tím variabilním symbolem přesně identifikuje jako zaměstnavatele. Na zdravotní pojišťovně potom stačí se ohlásit až v okamžiku, kdy vlastně přihlašujete prvního zaměstnance. Jo, takže tam jakoby předtím, než zaměstnáte, nemusíte nic předkládat, protože je to z toho důvodu, že vždycky přihlašujete zaměstnance na té jeho zdravotní pojišťovně. Jo, takže opravdu
stačí se ohlásit, že jste u té konkrétní zdravotní pojišťovny, že jste se stali tím zaměstnavatelem a zaměstnáváte teda nějakého pracovníka, který je u té pojišťovny pojištěn, protože zdravotních pojišťoven máme víc, jak víte, takže nemusíte samozřejmě u všech se přihlašovat, když u nich toho zaměstnance žádného nemáte. Tak, takže to jsou takové úkony, sociálka, finanční úřad, předtím, než vůbec zaměstnáte prvního zaměstnance. No a jakmile toto máte hotové, tak můžete zaměstnance zaměstnat. Jo, neříkám, že to třeba na ty finančáky se můžete přihlásit i v průběhu měsíce, kdy už zaměstnáváte, nezkrátka odvedete první odvod, jo, ale to řešit nebudeme, takové detaily. Zaměstnáte zaměstnance. Pokud ho zaměstnáte, musíte mu sepsat pracovní smlouvu. Čili v okamžiku, kdy zaměstnáte zaměstnance, pracovníka, napíšete pracovní smlouvu, ten zaměstnanec vám většinou vyplní nějaký formulář, nějaký osobní dotazník, no, kde vlastně uvede o sobě všechny možné věci. Jo, je opravdu potřeba o tom zaměstnanci vědět hodně věcí, jenom tak pro zajímavost, třeba u žen je potřeba vědět všechna předchozí příjmení té ženy. Jo, takže pokud třeba byla rozvedená nebo něco znova se vdala, opravdu všechna předchozí příjmení, takže jo, musíme jít opravdu až do hloubky těch údajů. Zaměstnanec vám potom buď to podepíše nebo nepodepíše prohlášení k dani, to je jeho samozřejmě volba. Pokud vám ho podepíše, můžete uplatňovat i slevu nebo daňové zvýhodnění případně na děti nebo prostě různá další daňová zvýhodnění ze třeba stížené pracovní schopnosti a tak dále, na které by ten zaměstnanec měl nárok. Tak, to by bylo, co se týče toho poměru, vše, no ale vy tady toho zaměstnance potom musíte přihlásit i, nebo ohlásit, jak to říkám správně, na okresní správě sociálního zabezpečení a na jeho zdravotní pojišťovně. Zase k tomu existují speciální formuláře, lze je tisknout i z programu Money. Tak, zaměstnanec odpracuje první měsíc a vy mu zúčtujete nějakou mzdu. Z té mzdy vám potom vyplynou odvody na finanční úřad nebo odvody státu, daň ve formě daně, odvody na sociální pojištění a na zdravotní pojištění. Co se týče daní, tak měsíčně nemusíte předkládat žádné sestavy, čili nemusíte dělat nic, jo, co se týče daní nebo finančního úřadu. Ale na správu sociálního zabezpečení musíte předávat měsíčně sestavu, která je jedna pro všechny zaměstnance. Jo? A na zdravotní pojišťovnu musíte také předávat sestavu měsíčně, která je opět jedna pro všechny zaměstnance, kteří jsou u té dané pojišťovny pojištění. Takže pokud máte 3 zaměstnance, každý má jinou zdravotní pojišťovnu, musíte je předávat, musíte vytisknout prostě 3 pro každou pojišťovnu zvlášť. Tak zaměstnanci potom vytisknete výplatní lístek, to je asi jasné. Čili to jsou měsíční povinnosti. Jo? Dále máme ty roční povinnosti. Na konci účetního období, většinou to bývá kalendářní rok, čili někdy v lednu, je tam přesný termín do 20. února, tuším, nechci se plést, myslím, že to tak je, buď do 20. února, nebo až do konce února. Jo, teď si nejsem úplně 100% jistá. Musíte finančnímu úřadu předložit daň, předložit přiznání k dani ze závislé činnosti a přiznání ke srážkové dani, pokud jste se k ní přihlásili. Jo, tam se zase uvedou všechny odvody, jo, ty měsíční těch zaměstnanců, souhrn vyplacených daňových bonusů, jo, a tak dále, a tak dále. Taky se na tu sestavu potom podíváme. To je, co se týče finančního úřadu. Na sociálku potom musíte předat evidenční list důchodového pojištění, který musíte pro každého zaměstnance vytisknout. A to je, myslím, vše.
Já se podívám. Jo, a na zdravotní pojišťovnu nemáme žádnou roční povinnost. Ano, jo, tam jsou jenom ty měsíční a tím to padá, jo, zdravotní pojišťovna. Takže to jsou zase povinnosti, které musíte jakoby ročně, jo, ročně plnit a nezapomenout na tady tyto sestavy. No a když potom propouštíte zaměstnance, tak mu předáváte zápočtový list, opět vyplňujete evidenční list důchodového pojištění, zaměstnance propustíte a co se týče daní, tam není žádná povinnost. A co se týče zdravotní a sociální, správy sociálního pojištění a zdravotní pojišťovny, tak tam zaměstnance zase odhlásíte. Jo? Tak opět všechny tiskové sestavy lze potom tisknout z programu Money, takže pak se jedno cvičení na to podíváme. Tak, my dneska budeme řešit, řekněme, že teda ty vstupní věci máme za sebou, čili přihlásili jsme se na finanční úřad, přihlásili jsme se na sociálku, dostali jsme ten variabilní symbol, můžeme zaměstnance zaměstnat, čili přijali jsme svého prvního zaměstnance do pracovního poměru a nyní si ho v programu Money zaevidujeme. Tak, máme tady program Money, já jsem si tady rozklikla tu firmu, se kterou pracujeme. Ale vy máte v tom dnešním úkolu potom jiného zaměstnance, než kterého já tady ukážu. Nicméně ukážeme si jako první úplně ten nejjednodušší způsob, čili zaměstnali jsme nějakého zaměstnance na hlavní pracovní poměr a bude ten pracovní poměr standardní, čili 8 hodin denně a bude ten zaměstnanec pracovat 5 dnů v týdnu. Já si teda nějakého vymyslím, ale podíváme se hlavně na to, co je potřeba nebo co můžeme o tom zaměstnanci v tom programu Money evidovat. Tak, veškeré záležitosti týkající se zaměstnanců najdete na kartě režie. Máme tady spoustu různých ikonek. Nás pro dnešní den bude zajímat tady ta velká ikonka zaměstnanci, protože než začnete tomu zaměstnanci pořizovat mzdu, tak ho skutečně musíte mít v té evidenci. Jo? Až teprve potom, když ho tam máte a když máte prostě vyplněné veškeré ty iniciály, mzdové parametry pro to pořízení té mzdy, tak pak teprve můžete tomu zaměstnanci tu mzdu zaúčtovat. Takže zaměstnanci se evidují úplně hned na začátku a klidně si ho můžete zaevidovat i třeba, když by nastupoval až od 1. dubna, tak já si ho do té evidence můžu vložit už třeba teď v březnu, když vím, že tedy v dubnu nastoupí. Tak, klikla jsem tedy, vybrala jsem z té karty režie ikonku zaměstnanci. Dostávám se tedy do seznamu zaměstnanců, který je prozatím prázdný, protože tady žádného zaměstnance zatím nemám. A tlačítkem přidat si tedy přidám svého nového zaměstnance. Tak, zobrazí se mně karta zaměstnance, kde máme spoustu záložek. Jsou tady takové nahoře, doufám, že je dobře vidíte, takové hlavní záložky. A když každou z těch záložek vyberete, tak se tady potom můžou zobrazit i jakési takové podzáložky, které ještě více jakoby skupinují nějaké ty oblasti tady z těch hlavních. Takže pokud já tady mám záložku údaje zaměstnance, tak opravdu pomocí těchto podzáložek můžu zaevidovat veškeré údaje, jakoby ty osobní údaje o tom zaměstnanci. A tady třeba na té záložce pracovní poměry zase evidujeme ty mzdové údaje toho zaměstnance, jo, které jsou potom důležité pro výpočet té mzdy. Tak, co je na obou záložkách, které jsou opravdu pro nás důležité, jo, takové nejdůležitější osobní údaje a ty mzdové údaje, které jsou tady označené jako pracovní poměry, tak je důležité, od kdy, nebo zadat, od kdy jsou ty údaje platné. To je důležitá věc, protože i ty osobní údaje, i ty mzdové údaje se mohou třeba v průběhu roku změnit. A ten program Money musí vědět, které ty zaevidované údaje jsou pro ten daný měsíc platné.
Řeknu to na příkladu. Já teďka tady toho našeho zaměstnance, kterého za chvíli si tady zaeviduju, tak ho budeme zaměstnávat od ledna. Jo, třeba 5. ledna, nebo myslím 4. ledna, bylo pondělí. Tak od 4. ledna ho zaměstnáme a dáme mu nějakou, on je samozřejmě může být ve nějaké 3měsíční zkušební době, dáme mu třeba nějakou hodinovou mzdu, kterou po těch 3 měsících zvýšíme. Jo? Takže od ledna bude platit jeho mzdový, mzdová nebo jeho hodinová mzda, třeba bude mít 150 korun na hodinu, ale od dubna už mu dáme třeba 170 korun na hodinu. Jo? Takže já si tady nastavím, i třeba i pro ty osobní údaje, i pro ty mzdové údaje se to nastavuje zvlášť. Jo? Já tady, když kliknu na ty pracovní poměry, tak tady zase dole vidíte, že nastavujeme ten měsíc a rok, od kdy platí ty mzdové údaje. Takže když se nám bude měnit třeba jenom mzda, tak já si tady nechám pro ty osobní údaje platnost od ledna, čili přepnu to tady na ten leden. A ty mzdové údaje bych si tady potom samozřejmě také přepla, že jsou platné od ledna, jo? Protože od ledna toho zaměstnance jsme zaměstnali. Ale jakmile se od dubna změní tomu zaměstnanci mzda, tak já tady potom nastavím nový měsíc, duben, a upravím ty parametry té mzdy, jo? Třeba tu hodinovou mzdu, která se zadává zde. No a program Money udržuje tu historii, jo? Takže on ví, on bude potom vědět, že od ledna do března platila hodinová mzda 150 korun a od března dál, než se zase ten údaj případně změní nebo jiný mzdový údaj se může změnit, tak bude platit třeba těch 170 korun. Jo, to si potom taky vyzkoušíme potom v průběhu, ale chci vysvětlit, jo, co to ta platnost od, jo, co to znamená, že je to opravdu důležitý údaj. No, nicméně, my to takhle uděláme, čili nastavíme v obou dvou leden. Víme teda, že od dubna se pak bude něco změnit, ale tu změnu potom samozřejmě zaevidujeme od toho dubna. Nicméně, v únoru se zaměstnanci třeba narodí dítě, jo, nebo já nevím, co by se mu, no asi nejčastěji třeba, že se mu narodí dítě. Tak provedeme tady opět změnu, čili v těch osobních údajích, ve kterých potom máme i ty, jak tady vidíte, tu záložku vyživované osoby, takže skutečně tam potom budeme evidovat i jeho děti. Takže můžeme potom provést, nastavíme tady posléze. A jakmile bych uložila ty lednové údaje, tak se mě to období zaměstnance tady uloží. Ale v únoru přišla změna, takže já bych tady zase nastavila ten únor a zaevidovala bych tomu zaměstnanci děti. Jo? Tak taky budeme to všecko dělat, ale opět jsem chtěla fakt vysvětlit, jo, co to tady to znamená, ten údaj. Tak doufám, že jsme to všichni pochopili. My teda zatím samozřejmě máme zaměstnance od ledna, takže v obou dvou, jak v pracovních poměrech, tak v údajích zaměstnance nastavíme leden a jakmile to potom uložím, ty údaje, tak se mi to období tady pěkně vytvoří. Jo, respektive ono už tady jakoby je, ale uloží se ty všechny zadané údaje. Tak, jdeme na zaevidování. Takže já si tady něco vymyslím, jméno zaměstnance, třeba Novák Josef. To je asi celkem jednoduché, celku intuitivní. Tak, nastavím tady, jo, pardon, rodné příjmení. Rodné příjmení u mužů asi význam nemá, u žen bychom ho tam nastavili. A tady máme třeba ta všechna další příjmení. Jo, taky zrovna jsem tady dala teda muže, takže nic vyplňovat nebudu. Datum narození si nějaké vymyslím, 16.12.1967. Jo, rodné číslo samozřejmě opět si vymyslím. 1, 2, 3, 4, jinak bychom tam zadali samozřejmě to správné místo narození. Národnost, tak. Číslo průkazu, jo, zase velmi rychle, jenom vymyslím něco. Státní občanství, Česká republika, tady.
dosažené vzdělání, já nevím, třeba. To jsou samozřejmě údaje nebo spousta z toho, co jsem tady zadala, zrovna to dosažené vzdělání například, není nijak významné, když tam nebude, nic se neděje. Jo, myslím, že se dokonce nevyskytuje, určitě se nevyskytuje vůbec na žádných sestavách, které se předávají těm jednotlivým institucím. Tady máme předchozí zaměstnání, to bychom se mohli teoreticky dozvědět ze zápočtového listu, který nám ten zaměstnanec přinese z toho předchozího zaměstnání. Nicméně mám opět zkušenost, že dneska už se to moc nevyplňuje a většinou do toho zápočtového listu ty firmy dávají jenom, kolik ten zaměstnanec odpracoval u nich. Jo? Takže dneska už firma nemusí nějak udržovat nebo zjišťovat, kdy má zaměstnanec nároky do důchodu. Dneska už si to každý člověk hlídá sám a jakmile vznikne ten jeho nárok, tak všechno vlastně vyřizuje on sám ze správou sociálního zabezpečení. Nicméně, pokud bychom ten údaj znali, tak ho tady opravdu můžeme zadat. Jo, jinak by tam prostě zadán nebyl. Zase není to nic, co se někde vykazuje. Jo, správa sociálního zabezpečení, pro ní je tento údaj důležitý, ale ona si to umí vyhledat. Jo? Kvůli důchodu si to vyhledá všechny vaše předchozí zaměstnanecké poměry a kolik máte spočítáno, jo? Kolik máte odpracováno let, tak vám to sociálka zjistí. Tak dál tady máme adresu, zase něco vymyslím. Jo, číslo máme tady, pardon. No, takže podle toho, co vy budete mít zadáno, tak to si samozřejmě vyplníte. Ostatní údaje si buď to můžete vymyslet, anebo je prostě necháte nevyplněné. Jo, jde o to, že si to tady pouze cvičíme, ale v praxi, pokud byste se třeba v rámci praxe dostali do nějaké firmy, kde byste měli v účetním programu zaměstnance evidovat, tak si vezmete ten osobní list a všechno, co je v něm vyplněno, tak opravdu do toho počítače vložíte, jo? Takže i kontaktní spojení, telefon, e-mail, samozřejmě v dnešní době důležité. Tak tady nemusíme teď vyplňovat nic, pokud by ten zaměstnanec pobíral nějaký druh důchodu, tak je dobré si ho tady zase zadat, aby jsme byli v obraze a měli i tuto informaci v evidenci. Tak, zdravotní pojištění, tady je důležité zadat zdravotní pojišťovnu, kterou ten zaměstnanec, ve které je přihlášen, protože zase pro ty odvody toho zdravotního pojištění je to samozřejmě důležitý údaj. Jo, vy tohle musíte vědět. Tak, já teďka jsem si nenašla žádné IČ, nějaké zdravotní pojišťovny, tak já si tady prozatím jenom, ať to nezdržuju, přidám. Jo, a jenom si tady mohla bych sice vyhledat, ale když tak si to potom upravím příští hodinu, když si vzpomenu. Dám tady jenom VZP, když tady by nám to možná i v rámci, musím to tam zadat vše celé. Jestli mě to náhodou hnedka z ARESu nevyběhne. No, jak dlouho čekáme. Tak všeobecná zdravotní pojišťovna, jo, máme to tady, takže můžu to rovnou vybrat, i když jsem... No, ne, tak to, tak nabídlo mi to něco, ale... Jo, teď asi ta druhá volba. Jo, takže se mi to tady vyplnilo. Takže já to tady vyberu. Program Money potom podle vlastně té zadané pojišťovny umí tisknout tu sestavu i vlastně jakoby s tou hlavičkou, jo, té pojišťovny. Takže to se potom podíváme, to je taková docela zajímavá věc. Tak. Čili já jsem mi tady vybrala, pokud by ten zaměstnanec měl nějaké další prostě věci, které mají vliv
na jednotlivé vyplácené odvody, například to byl důchodce a podobně, tak tady musíme zase příslušné políčko zaškrtnout. Jo? Takže pokud by ten zaměstnanec třeba byl už v důchodě, zaměstnávali jsme důchodce, je potřeba tady vybrat, že plátcem pojistného je stát. Tak. Některé věci ale nejsou podstatné, třeba zrovna výkon samostatné výdělečné činnosti nemá na nic vliv, ale zase je dobré to třeba evidovat v okamžiku, kdy ten zaměstnanec je třeba OSVČ, tak je dobré to vědět, protože pak vy mu samozřejmě nemůžete udělat roční zúčtování daně. Tak, důležité jsou potom slevy na dani. Tady zaznamenáváme, zda nám ten zaměstnanec podepsal prohlášení, což je velmi důležitý údaj. Implicitně, jak vidíte, je to pole zaškrtlé, takže pokud bychom měli zaměstnance, který nám to prohlášení nepodepsal, tak bychom to tady museli ručně odškrtnout. Jo, normálně bych to odškrtla a pak mi vlastně zmizí ta sleva na dani na toho poplatníka. Jakmile zaškrtnu, automaticky se mi přizná sleva na dani 2320 korun. Můžete si tady zvolit i, zda ten zaměstnanec chce standardně provést roční zúčtování, ale to také nemá na nic vliv. Jo? To je spíš jenom pro vaši informaci. Nicméně můžete si tady do tohoto seznamu přidat další slevy nebo daňové zvýhodnění na dítě, pokud by nějaký zaměstnanec chtěl tady tu slevu na dani na dítě uplatnit. Přidává se to pomocí tady té nabídky nebo této ikony velké přidat slevu na dani. A já rovnou tedy můžu, myslím si, že můžu přidat třeba dítě. Jo? Řeknu si, že ten zaměstnanec má jedno dítě, myslím si, že vám to můžu ukázat, je to takové celkem triviální. Takže tím, že jsem přidala další slevu na daní, mám tady rozbalovací nabídku, ze které můžu tu danou slevu vybrat. Jo? Vidíte, že opravdu jsou tady všechny možné slevy, dokonce si tady můžu i vybrat vlastně to, že nechci uplatnit slevu, ale jakoby ten zaměstnanec má dítě. Jo? Třeba si tu slevu uplatňuje, máme muže, takže jeho manželka, takže můžeme to dítě evidovat, ale nebude se nám na to dítě uplatňovat sleva. Jo, jinak je tady opravdu celá řada různých dalších. Dokonce vidíte, že třeba i penzijní připojištění, úroky z úvěru, to jsou ovšem slevy, které se uplatňují až v ročním zúčtování. Jo? Takže můžete si je tady klidně přidat, ale samozřejmě se vám to měsíčně potom neuplatní, jo? V té mzdě při odpočtu daně. Tak, já tady dám třeba, že ten zaměstnanec má teda jedno dítě, čili přidám tady tu slevu na to jedno dítě. Pokud by ten zaměstnanec měl dvě děti, ale chtěl si uplatnit jenom jedno, tak si může vybrat, jestli to bude první nebo druhé dítě, respektive domluvit se případně s manželkou, protože to druhé dítě by si zřejmě uplatnila potom třeba ta manželka a musí se domluvit, jo, kdo bude uplatňovat první, kdo druhé dítě a musí dodat do té firmy potvrzení toho druhého z manželů, jo, o uplatnění slevy na to druhé dítě. To je taky jakoby důležité. Tak, proč ty slevy jsou různé? Jo, o to jde. Na první dítě je menší sleva než na druhé dítě a než na třetí a další dítě. Ale to předpokládám, že víte. Tak, pokud jsme tu slevu na to dítě zde zadali, tak já si tady rovnou můžu rozkliknout a vyplnit informace o té vyživované osobě. Jo, případně, když bych ještě před vlastně touto záložkou si tu vyživovanou osobu přidala zde, tak ji potom můžu pomocí vlastně tady té ikonky se třemi tečkami propojit jakoby s tou slevou. Jo? Takže já to nemám, takže já tady rovnou kliknu a vlastně si tady tu vyživovanou osobu přidám. Jo? Takže zase máme tady druh osoby. Jo? Nemusí tím druhem osoby být, nebo nemusíme zde evidovat jenom vyživované děti, ale můžeme si uplatňovat slevu na daní i například na manželku, která je na rodičovské dovolené a nemá výdělek větší. Teď nevím zase aktuálně tu částku pro rok 2021, ale
tuším, že to bude kolem asi 70 tisíc, jo, a museli bychom zagooglit, vyhledat. Dáme třeba tady zase kluka, Novák, Karel. Tak datum narození zase něco vymyslím, třeba 15.1. A máme rok 2021, 2015, toho rodné číslo si vymyslím samozřejmě. Pět. Tak, to je všechno, jo, stupeň invalidity, pokud by měl ještě nárok na vyšší slevu, měl třeba nějakou stíženou, nebo měl nějaký prostě přiznaný stupeň invalidity, já to řeknu takhle obecně. Tak, dítě se nám tady přidalo, OK, čili teďka jsme vlastně to dítě propojili, nebo máme ho propojené s tou slevou na daní. Tak, a takhle bych mohla prostě přidat třeba další slevu. Jak jsem říkala, je potřeba rozlišit, které ty slevy jsou měsíční, které jsou roční. Například sleva na studenta je taky slevou měsíční, ale například ta sleva na manželku nebo úroky z hypotéky, životní pojištění a tak dále, to jsou slevy roční. I ta sleva na manželku je roční z toho důvodu, protože vy nemůžete vědět, jaké příjmy vaše žena bude ten daný rok mít. Jo? Můžete to vědět, že celý rok bude na rodičovské dovolené, ale může třeba ji ukončit v listopadu, v říjnu a potom nevíte, jo, ty příjmy, takže proto. Tak, jo. Takže máme tady ty dvě slevy, to nám bude stačit. Tady máme tedy ty vyživované osoby, čili se nám zde automaticky zobrazilo to dítě, jo, které jsme vlastně teďka přidali. Pokud byste chtěli přidat nějakou další osobu, můžete ji zde přidat, ale pozor, pokud byste na ní opravdu chtěli uplatňovat slevu na daní, tak tu slevu musíte ještě zvlášť tady uvést do té záložky slevy na daní. Jo, na to opravdu dávejte pozor, protože často žáci nebo studenti zde přidají dítě a myslí si, že to mají hotové, že sleva bude uplatněna, ale není. Jo? Tak. Tady potom už jsou víceméně nepodstatné záložky, bankovní spojení pro výplatu mzdy, případně PIN pro export výplatního lístku do PDF-ka. Tak a cizince zaměstnávat taky nebudeme, jinak bychom mu vyplnili další údaje. Takže to jsou osobní údaje, budou platné tedy od ledna 2021. Jdeme na mzdové údaje. Tady je důležité vybrat druh pracovního poměru. Jo, zase vidíte, že se jedná o rozbalovací nabídku, jsou tady asi všechny možné pracovní poměry, které si umíte představit, pokud by vám tady přesto nějaký pracovní poměr chyběl, tak si ho potom můžete naeditovat ve speciálním číselníku. Jo, to vám potom taky ukážu, nevím, jestli dneska už kolik máme, no dneska asi už ne, tak příště. Ale myslím si, že si s tím vystačíme. Takže běžný pracovní poměr je ten hlavní pracovní poměr. Dál máme dohoda o pracovní činnosti, dohoda o provedení práce. Tyto pracovní poměry určitě také znáte. A je dobré opravdu dávat pozor, aby jsme ten správný pracovní poměr vybrali, protože tento pracovní poměr v číselníku existuje a v tom číselníku je potom přímo definováno, jaké odvody je potřeba z něho platit. Jo, takže vy třeba víte určitě, že dohoda o provedení práce, pokud je tam měsíční, nebo že je tam nějaký měsíční limit 10 tisíc, pokud se do něho vlezete, nemusíte odvádět sociální zdravotní pojištění. A to je všechno jakoby zaevidováno do toho, či v tom číselníku těch pracovních poměrů a vy se o to nemusíte starat. A ten program vám potom sám správně tu mzdu vypočítá. Jo? Takže to je důležité. Tak my máme běžný pracovní poměr, nějaký popis, jo? Tak to asi není důležité. Začátek pracovního poměru je ovšem důležitý, aby jsme samozřejmě potom věděli i dokázali vypočítat ten počet odpracovaných dnů, ale jednak i také pro výpočet první lednové mzdy. Jo, to pak
pak uvidíte příští cvičení. Datum vstupu do zaměstnání stejné. Platnost od leden 2021, to už jsem nastavovala, takže je to v pořádku. Funkce, jo, to je nějaké to pracovní zařazení, tak my máme reklamku, nevím teďka, co jsem vám tam zadala, nějakého tiskaře, tak já tady třeba napíšu, já nevím, dělník provozu. Jo, to samozřejmě také nemá na nic vliv a myslím, že se to také nikde neuvádí. Druh mzdy, to je důležité. Máme buď to hodinovou nebo měsíční, je tady ještě i ta úkolová, s tou ale přiznám se, nemám nějaké zkušenosti, nevím úplně přesně, jak se s ní pracuje. Nicméně asi nejběžnější je opravdu ta měsíční hodinová a buď to tady odměňujete zaměstnance měsíčně, tam potom má ten zaměstnanec mzdu, která nezáleží, jejíž výše nezáleží na počtu odpracovaných dnů ani hodin. Jo, takže pokud má nějaký měsíc 20 pracovních dnů nebo má 22 pracovních dnů, nehraje to roli. Zatímco u té hodinové mzdy to roli hraje a zaměstnanec je odměňován od odpracované hodiny. Jo, takže pokud má nějaký měsíc více pracovních dnů, tak tento zaměstnanec má i potom větší mzdu, pokud teda odpracuje všechny dny. Tak my třeba řekneme, že teda ten zaměstnanec bude mít 150 korun na hodinu, zase záloha, dneska už zase mám ty zkušenosti, že se žádné nevyplácí, většinou firmy nevyplácí, takže nebudeme tady nic zadávat. Tak. Taky nic. Pracovní směna, takže řekli jsme si, že budeme mít klasický pracovní poměr 8 hodin a všechny dny v týdnu bude ten zaměstnanec pracovat. Limit na dovolenou. Převod z minulého roku, zaměstnanec začal pracovat, tak nic, pokud bychom poskytli třeba 5 dnů dovolené navíc, tak má nárok na 25 dnů, ze zákona je to 20. Jo, takže zase záleží, dáme mu 25, jsme moderní firma. Tak. To je vše zde. Jo, pak je tady ještě limit ošetřovného, ten je dán ze zákona, takže to měnit nebudeme. Nezdanitelné příjmy. Tady bychom přidali, kdyby ten zaměstnanec měl nárok na nějaký nezdanitelný příjem. Co to třeba může být? Firma může tomu zaměstnanci dávat třeba příspěvek na penzijní připojištění. Jo? Nebo prostě nějaký jiný benefit. Jo? Jedním slovem je to nějaký benefit. Jo, zase, když by nějaký benefit opravdu ten zaměstnanec měl, tak ho tady můžeme vybrat ze seznamu. Opět, když by jste ho v tom seznamu nenašli, tak můžete zvolit tady ten běžný nezdanitelný příjem a pak ho nějak přesněji definovat. Jo? Máme tady třeba ten příspěvek na to penzijní připojištění. Taky nic dělat nebudeme. Jinak by se ten nezdanitelný příjem přidal nebo připočítal k té mzdě. Jo, teda vím. Tak. Jo, takže nemáme žádný. Tak, dobrá, srážky. Jo, zase to už jsou takové věci, se kterými se třeba málo kdy setkáte, s nezdanitelnými příjmy se setkáte běžně, ale zrovna třeba ty srážky exekuce. Tady bychom zase nadefinovali nějakém, kdyby ten zaměstnanec měl soudem nařízenou nějakou srážku ze mzdy. Jo, musí to opravdu být soudem nařízené, nemůžeme si to nějak vymyslet sami, nebo něco, že bychom mu z té mzdy něco sráželi. Řeknu zase příklad, nevím, jestli se orientujete nějak v tom právu. Zaměstnanec může vyhlásit osobní bankrot, dostane se do insolvence, pak je mu z jeho mzdy vlastně pravidelně každý měsíc sražena nějaká určitá část. Jo, to znamená, že vlastně z té mzdy potom mu nějakou část, nějakou hodnotu peněz potom odvedeme na speciální účet, který nám sdělí jeho insolvenční správce. Jo, dál bych asi o tom nemluvila, je to takový příklad. Takže pokud by nějakou srážku měl, tak bychom zase tady tlačítkem přidat srážku, tu srážku zde přidali.
a automaticky při zaúčtování té mzdy by vlastně se o tu srážku pokrátila ta čistá mzda toho zaměstnance a vzniknul by nám závazek vůči, jo, závazek, kde bychom na ten speciální, na to speciální číslo účtu museli teda ten každý měsíc tu srážku odvádět. Další záložky už jsou úplně nepodstatné, takže pokud byste chtěli evidovat toho zaměstnance jako řidiče, tak bychom si ho tady zaevidovali poznámka, jo, nějaké speciální poznámky. Tak, to je vše. Nebo takhle, ještě to není vše, ještě tady máme nějaké, jo, vlastně to jsem už projela tady ty. Jo, já jsem, jo, projeli jsme to všechno. Ano, jo, takže jenom vlastně v těch osobních údajích tady máme ty speciální podzáložky, ale potom v těch dalších záložkách už žádné další speciální podzáložky nemáme. Jo, takže takhle to funguje. A já teďka teda toho zaměstnance můžu uložit. On se mě, jo, tady mě to píše akorát, že to rodné číslo je zadáno špatně, protože tam probíhá nějaká kontrola toho rodného čísla a já jsem si ho vymyslela, takže to samozřejmě nesedí. Nicméně kliknu, že si přeju pokračovat a pro cvičné účely se nic neděje. Takže zaměstnance máme teďka zaevidovaného a můžeme přejít na zaúčtování jeho mzdy. Takže v okamžiku, kdy ten náš zaměstnanec odpracoval třeba ten měsíc leden, tak mu můžeme zaevidovat mzdu. Já vám ještě ukážu, kde najdeme ten variabilní symbol toho sociálního pojištění. Zkusím jít do nastavení agendy, protože tam byly nějaké záložky, ale tady záložka mzdy. Takže v nastavení agendy karta nebo záložka odkaz mzdy a tady máme vyplnění variabilní symbol organizace. Jo? Takže v předchozích verzích programu Mani jsme ho měli přímo na té kartě zaměstnance. Jo? A tady teda, já si nějaký zase vymyslím, myslím, začíná vždycky na osmičku, ale už to se může být taky jinačí. No, tak třeba něco takového. Jo, ten teda dostanete od té sociálky a uložíme ho teda zde. No a já jsem ještě úplně v úvodu zapomněla říct úplně jakoby tu základní věc, jak vlastně probíhá vedení mzdové agendy v programu Money S3. Jo, to je asi důležité to říct a já jsem na to na začátku úplně zapomněla, takže to řeknu teď. Takže co se týče mzdové agendy v programu Money S3, tak ta probíhá ve třech, respektive ve čtyřech krocích. První krok už máme zdárně za sebou a to je zaevidování zaměstnance. Jo? V druhém kroku pořizujeme zaměstnanci, respektive všem zaměstnancům, kteří ten daný měsíc odpracovali, tak pořídíme pro ten daný měsíc mzdu. Jo? To znamená, v tomto druhém kroku vlastně řekneme, kdy ten zaměstnanec pracoval, respektive kolik odpracoval dnů, případně hodin, kdy měl dovolenou, kdy byl nemocný, zda neměl nějaký přesčas, zda nemá nárok na nějakou odměnu a další údaje, které jsou důležité pro výpočet mzdy. Jo? V okamžiku, kdy tomu zaměstnanci pořídíme tu mzdu, tak vlastně opravdu říkáme, za jakých podmínek pracoval, případně nepracoval. Jo, to je ten druhý krok. No a ve třetím kroku potom tu mzdu těm zaměstnancům zaúčtujeme. To zaúčtování probíhá, když to řeknu obecně, na jedno kliknutí tlačítkem. Čili pokud máte těch zaměstnanců víc, tak zaúčtujete tu danou měsíční mzdu pro všechny zaměstnance jakoby v tom jednom kroku. Jo? A ten program sám vám potom vypočítá ty jednotlivé odvody a vytvoří vám takzvané závazky pro odvod nebo pro platbu těch jednotlivých odvodů na
konkrétní účty těch jednotlivých institucí, jo? Finanční úřad, sociálku a jednotlivé zdravotní pojišťovny podle toho, kde jsou ti vaši zaměstnanci pojištění zdravotně. Takže to je ten třetí krok, zaúčtování, jo, vytvoření závazků pro jednotlivé odvody. No a ten čtvrtý krok víceméně souvisí s tím třetím a to potom zaúčtujeme ty jednotlivé úhrady těch složek mzdy. Jo, takže vlastně nám vzniknou, respektive uhradíme ty závazky, které nám vznikly v tom třetím kroku. A o tom se samozřejmě zase účtuje, takže souvisí ten čtvrtý krok s tím třetím krokem. A když všechny tyto čtyři kroky provedeme, tak vlastně bychom měli mít zase ty trojkové účty, které souvisí s těmi zaměstnanci, čili účet 331, 342, 336, jo, případně další by měly vykazovat nulové zůstatky. Ale to si všechno ještě povíme v rámci dalších cvičení.